I v dnešní době mezi námi žijí hrdinové, kteří svým statečným skutkem dokázali zachránit lidský život. Jména těch, jejichž příběhy nejvíc zaujaly, se ve středu večer dozvěděli účastníci slavnostního vyhlášení vítězů loňského ročníku Cen Salvator. Celý projekt, který se odehrává v rámci Zlínského kraje, organizují studenti Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati. Cena se uděluje už 11 let a je to právě výjimečný projekt v tom, že studenti se na projektu střídají, každý rok bývají jiní pořadatelé, takže pro nás jsou to zkušenosti do praxe. Navrhnout laureáty mohl kterýkoliv občan Zlínského kraje a vítěze hlavní kategorie pak určilo hlasování. Nominovaná byla třeba 77-letá paní, která navzdory vlastnímu zdravotnímu handicapu dokázala před přijíždějícím vlakem zachránit muže ležícího v kolejišti. Sestry Petra Slavíková a Helena Marková zveřejnili příběh první z nich, která bojuje s leukémií, a dokázali tak přivést do transfuzních stanic na 600 nových dárců. Hlavní cenu ale předal hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák třem trenérům fotbalového týmu Fasta Zlín. Marcel Freit, Marek Hábl a Milan Hanko zachránili 16-letého fotbalistu, kterému při tréninku skolaboval krevní oběh. No, je to určitě pro nás uznání, ale pro všechny, protože to není jenom jednoho jednotlivce, ale nesmírně si toho vážíme a znovu to opakujeme. Kdybychom rádi, by se to při vší úctě k té ceně Ondrovi nestalo a radši, aby byl zdravý samozřejmě. Skutečně nezvyklý příběh zažil policista z Rožnova pod Radhoštěm Tomáš Skalík, který během výkonu služby uviděl splašeného koně běžícího v protisměru po hlavní silnici. O život nešlo jen zvířeti, které urazilo 3 kilometry a vyvinulo rychlost až 50 km v hodině, ale hlavně lidem v autech. Já jsem jel nahoru a ten kůň byl v protisměru, protože ta cesta je po levé straně Bečvy a je trošku nakloněná k tomu toku. Takže ten kůň pořád bralo do toho protisměru a utíkal směrem dolů v tom protisměru, tak jsem musel jít před ním a pořád jsem blíkal, troubil na ty řidiče, kteří byli zmatení, a až mě viděli, jako tak uhybali, někteří rychleji, někteří pomaleji. Originální skleněné ceny Salvator, které vyrobili studenti Univerzity Tomáše Bati, dostali za své statečné činy také hasiči, městští policisté a zdravotníci.